know who you came here to see. If you a freak, then you come home with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real. It's going down for real. Čaute, já vás zdravím a tohle to bude moje ranní víkendová rutina. Jako první se rozsvítím, pak si jdu pro spodní prádlo a v tom obsahuje samozřejmě kalhotky, podprsenka a ponožky. Pak hned si jdu pro věci na doma, ale to jsou věci do města, takže to ne. Toho trička si vůbec nevšímejte, to už mám od malička a hrozně příjemný, takže jako... Takže tepláky samozřejmě, nevím, jak se mám vzít. To jsou zelené. A toto tričko. Nepřijde na zbyt ani česa, ani vlasů. Pak si nasadím brýle a zkoustím, jestli jsou čisté. Když ne, vezmu si čistý ubrousek a vyčistím je. Tak si dám trošku té snídaně a ranní rutina je dokončena. Takže doufám, že se vám video líbilo a jinak dneska by ještě mělo být jedno video, takže se těšte a mějte se hezky a čaute! Please.